Ahoj, já jsem Makky a vítám vás u dalšího MagicCraftu s Vendou. Čus. A minule jsme dělali, nebo začínali jsme stavět naši jakoby vesnici Minecraftovou, ne tu klasickou, co je v Minecraftu. A moc jsme teda nepokročili, bylo to na nás takové, jakože dlouho to trvá. Vážně jsi schodila dolů? Co? Já jsem tě schodila dolů? Jo, tak jsi mě schodila. Aha, sorry. A proč to hoří? A jo, WTF. Jo, protože ona byla v noci bouřka. Ups. Ona byla bouřka, on do toho uhodil blesk. Ups. To si děláš srandu, ne? Promiň. Půl hodiny to tady děláme a najednou to začne hořet. Aha. Můžeme to nejde uhasit. Hořím já. Tak skoč do vody. Jako ráda bych jako... Jedno a ještě tady jako nahoře, to je jedno. Dobře, tak toto jsme postavili, tak máme ještě o polovinu míň. Nevadí. Super. Ale prostě nás to bylo strašně dlouhý, takže jsme si nakonec řekli, že teda budeme pokračovat, jak jsme předtím byli upíři a tak budeme huntři. Ano. A absolutně nemám páru, jak se to dělá, ale to nechám na Vendovi samozřejmě. Klasika. Vlastně ano. Všechno, viď? Ano, já jsem si tady jenom koukala, jestli si pamatujete, úplně na začátku jsme tady měli to Crystal Flavor, jestli jen dovíš. Moc ne. Nevíš, to nevadí, to je taková hezká kytička, tak já jsem si, chci si udělat ještě jeden questík, to je hned vedle, tak to jsou s krystalama. Protože pak jsou takovéhle hůlky a vypadají fakt hustě, co si budem. Dobře. Prosím tě, máme až nějakou lahvičku volnou. Nejsem si jistá. Koukni se do čestek, fakt ti neřeknu. Koukal jsem se, nic to není. Do všech? No, většinu. Většinu, takže já si... máme tady jednu. Prošel jenom jednu. Já potřebuji jenom jednu lahvičku, aby jsme si udělali právě to křeslo. Jo. Speciální. Dobře, dobře. Iron mám. A ještě něco? Jo, vlnu potřebuji. Tak to nevím, jestli máme. Máme. Jo, to je dobrý. Ty Makina nic neví dneska. No, ne. Stává se. Jinak musím si lidi pak udělat tu farmu na ty, ježišmarja, co to je? Vidíte, já to říkám, že Makina červy. Nic neví. Já jsem chtěla říct silikon. Silikon? Nevím, protože to začíná na silkworm. Tak silikon mě jediný napadlo poprvé. Hele, tady máme křeslo. Tak u zubaře. To je teda taky hodně nobl u zubaře, ale... Dobře. Můžu si na to sednout? Můžeš, no. Prej nemůžu. Počkej, ještě potřebuji to sklo a udělat ještě tu stříkačku. Já si ještě zmenším ten chat. A to měla na 14 a bylo to vidět. Dobrý. Takže česnek si uděláš? Ne, stříkačku. Jo, stříkačku. Neměli jsme ji? Asi ne, co? Ne, neměli. Dobře. Že já jsem dneska nějak mimo. Makina je prostě mimo, to je úplně normální, ale... Jak normální? Je to normální. Jako lidi, říkám si, jako, že bych to tady mohla někdy upravit, ale víte to, mně se do toho nechce. Máme tady hrozný bordel. Jako fakt se mi do toho nechce a tady to vypadá celkem fajn, nic tady není, ale tady se mi fakt do toho nechce. Dobře. Potřebuju celkem dost toho ještě skla, počkej, takže musíme chviličku počkat, než to se to teda udělá, chápeme se? No. Ještě 4 a 1, takže 5. A teď během chviličky snad, já si vezmu ty expy, již mám 42 expů. To vůbec nevyužíváme, jak nepotřebujeme to. Já mám 38. Jo. Jako víš co, že jak nepotřebujeme nějaký expení, tak to vůbec jako nevyužíváme. To je fakt, no, ale tak, no co. Právě. Tak, nám to nevadí. Ještě 2. Ještě 2. Dobře, v pohodě, čekám. Oho, co jsem to dostala? Co máš? Dělala jsem quest, úplně ten nejvíc basic, dělala jsem ty žebřík. Aha. A dostala jsem z bedny nějaký Nevím, co to je, ale nevím, co to dělá, takže jdu radši z baráku, kdyby to náhodou hořelo. Klasika. Jo, hoří to, dělá to fialový plameny. Aha. A dost jsem se lekla, upřímně lidi, nebudu kecat. Tak já to uhasím. Ono to nejde uhasit. Aha. Dobrý, vodou to jde. Makky na to zase podělala. No, vždycky dostanu tak super věc, že jejda. Asi tak. Dobře, hele, takže pojď dovnitř. No, tohle dám radši na stranu, někam pryč i od Vendy. Tak, prosím tě, mám tady tu krásnou jehlu. No. Kterou naplníme krásnou tekutinou. No. A já už jsem si to dal do sebe. A sakra, toxikant, proč, 3 sekundy ještě. Přežil jsem. OK. Tak, teď to musíme teda udělat i tobě. Aha, já potřebuji ještě taky tu jehlu, ona se mi vzdělala. Můžeš mi říct proč? Protože asi byla na jedno použití, bych řekla. Jo, a já jsem to skládal do hajzlu. Tejeli to. Dobře. Ale dobrý, potřebujeme jedno. Tak, OK, takže to udělám rovnou tady. A mám pro tebe i tu jehlu taky. No, nicméně, my tu jehlu, já ti to taky naplním tím česnekem a ty prostě jenom pravým tlačítkem na to musíš dát, jo. Hele, tady na toto křeslo. S tou jehlou právě. Na to křeslo, pravým. Jo. Tak. Teďko seš vlastně moudí, jako by máš v sobě nějaký toxic, 4 sekundy. Protilátku, jakoby proti těm upírům, chápeme se. Jo, aha, jo, tam je ten česnek, si říkal, ne? Jo, no a vlastně když dáš Ečko, tak tam máš samozřejmě zase ty zuby, vidíš je tam. A klikni na ně a tam se ti ukáže, že máš normálně dát jako skill tree právě na ty huntery. Aha. Takže vlastně můžeme pokračovat v tomhletom zase, ale teda vůbec reálně nevím, jak se jako můžeme level upovat zatím, to ještě asi nějak jako potom pořešíme. No jasný. Tak, a co teďko tady máme teda další ještě questíky ohledně toho Become Vampire Hunter, ano, to jsme, tady máme nějaký quest. To jsme udělali a co to máš na sobě, sakra? Jo, ono to je blbě vidět s mýma vlasama, ale na tobě to bude vidět líp. Co to je? To je morová čepice? Jo. Ježiši Kriste. Ty krása, tak to je hustý. A k čemu to je? Jo, nic, jako, jsem dostala. Jo, to je od těch Krejs, koukám. Aha, vlastně pravda, oni to nosejí, tak to jsem taky dám. Zajímavý. Nicméně, hele, v tom dalším questu, Become a Vampire Hunter se to jmenuje, tam je takový chleba, že jo? Tak tam si dokonce můžeš získat Splash Battle of Holy Water, takže můžeš mít takovou tu slanou vodu prostě na ty upíry, že jo? No jasný. To je docela fajn. A Vampire Killer Arrow, což je šíp, který dává větší damage těm upírům. Aha. A zároveň dalších 8 česneků. Docela dost věcí jsme teď tady získali. Zajímavé. Ale Vampire Killer Arrow vypadají úplně jinak a vypadají celkem zajímavě, abych se přiznal. OK. No, zajímavé. Jenom koukám, co tady bychom si mohli udělat nějaký další jiný věci. Teď koukám nějaký staket, to by něco vůbec reálně je. No. Blood Potion Table. Já si konečně vyzvedla ty questy. Jestli chceš, můžeme si udělat stůl, na kterým si můžeme vytvářet zbraně proti těm upírům. Jo, koukám na to. Chceš? To je po jednoduchý. Můžem. Zuby mám, myslím, že knížku ti klidně dám, já jsem dostala, jo, tak já ji nechala dole. Nechci, dobře. Dobře, tak. Tak, ne, no. Tak, a nevím ještě, jak moc to přesně to kraftí. Jo, takhle. Jak se to dělalo? Takhle, takhle a bum. OK, mám tohle. Kam to mám položit? Kam někam, chci? Kam já vím. Jo. Hele, tady, koukej. Viděla jsem to. A furt jsem se prý nenaučil, jak to používat. Praspíšek na záchod. Ale prý se musíme evidentně naučit, jak to používat, což já reálně vůbec nevím. To vůbec nevadí, si myslím, nebo vadí? No vadí, jinak to nemůžeme používat. Jo, pravda. Makky, pomoc, zap to! Hej, já více na to ani k tomu nemůžu dostat pomalu, počkej. Dobrý. Je, nechci říkat, ale proč teďko nemůžu momentálně teda si sebrat své věci? A jo. Proč je to v tom dirtu? WTF? Co se děje? Hej, nevím, ale je to hustý, jak to je v tom dirtu, ta tvoje hlava, jak se otáčí. A vidíš to bílý? Ne. Tam máš něco bílýho? Můžu ti to rozbít? No, mi to nejde rozbít, o to jde. A jo, to fakt nejde. Uhuhu. Zajímavý, Vendo. Jak to mám udělat? Ale já nevím, jak to máš vzít. Ale asi máš po věcech. Ne, to ne zase, protože to furt neustále se mi tady ukazuje, že kolik toho tam mám. Počkej, já tady vyházím nějaký věci, já se schválně na to skočím. No. Jo, jo, musíš dát shift na to. Jaha, zajímavý. Veď? Aha. Jinak, koukám teda, jak to teda udělat s tím, abychom si teda mohli teda vylevlovat nějak. No. Máme tady nějaký research table, možnost si ještě postavit, co ty na to? Asi můžem. Potřebujeme ty upíří zuby, máme někde? Ty vole, tak to ti neřeknu. Tady ne. Tady taky ne. V čestce odpadový taky ne. Ale potřebujeme ty zuby a potom můžeme něco dalšího jako udělat, no. Tady taky ne. Máme ty zuby tady, jo. Prosím tě. Dobrý. Jak jako prosím tě? No prosím tě, prostě. Dobře, knížku ještě potřebuji, jenom jednoduchou knížku. Mí, prosím tě, pak hoď. Jak prosím tě mí hoď, vždyť já ji nemám. Prosím tě. Prosím tě. Tak jestli ji najdeš, jsem myslel jako. No, mám. Ok, taky mi hoď, prosím. Tak a šup, takhle. A knížka. Tak, ok, mám to. Aha. Hunter Table, kam s tím dáme? Dej to kam chceš. Jasně. Já to bych zkusím přesunout nahoru. Hunter Research Table. Tady na tohle se teda můžeme teda vylevelovat. Teda no. Bohužel teda nevím, možná ten Research Table je možná až ten taky ten pokročilý, jestli si pamatuješ. No. Jak jsme měli taky to pokročilý potom, takže to podle mě tady v tomto zatím ještě ne. A pak tady máme ještě Blood Potion Table, ještě nějaký, a ještě potom Alchemical Cauldron, prostě to jsou jako věci, takový ty základní věci pro tyhle ty huntery, no. Aha. Oh, sekírka hustý. Jaká sekírka? To jdu vytvořit. Já ti ukážu teda, pokud mám iron, dostatek. No a to musíš dělat v tom stole a to ještě nemůžeš. No, ti to říkám celou dobu, Makky, no. Ale já to slyším, že mi to říkáš, ale chtěla jsem to udělat. No, slyší, tak ale nevadí. Neposlouchá. Ale. Tak, takže počkej, tak, no právě to musím udělat. Blood Potion Table ještě uděláme. Potřebuji ty 3 lahvičky ještě, ty máme venku. No. Proč neuděláme nějaký vchodový dveře tady? Ať to je jednoduchý. Jako z jaký strany? Tady. Ty tady máš dvoje na straně. Tady, no potřebuji na druhé straně zrovna, ale vidíš tady tudy. To jako mám dělat z každé strany nebo z každého toho obdélníku dělat dveře? Jo. A bože. Prostě lidi, vidíte, takhle musíte prostě vydeptat Makynu. Já na to nemám slov. Podívej, tady máme takovýhle jako oltář na krev. Šmere zase ta krev, k čemu ti je teďka krev? You have not learned how to use this. Aha, stále jsme se nenaučili, jak to máme používat. Tak ještě jednu věc, poslední. Alchemical Cauldron máme ještě vytvořit, to je poslední věc, co tady bychom měli mít. Dobře. Potřebuji stoneový briky, máme? Stoneový briky? No. Mám 4. Nepotřebuji 2. Tak máš 4. Tamhle. Tady jsem je vyhodila. Jsem je dělala omylem na jednu věc, který, ale pak jsem třeba jenom stone. No. Dobře. Jakže se to zase kraftí? Jo. Česnek nahoru. No, ty chceš tohleto dole? Jo, tady. Právě tohleto v tom. Jo, a chceš železo? Ne, ne, mám. Ale už to mám hotový. Okay. Takhle to vypadá. A stále jsem se naučil, jak se s ním pracuje. Tady jdeme si zabít upíry. Bože můj. Jdeme si zabít upíry random. Já ale nevím, jak se... Hele, máme noc, tak to zkusíme. Ale počkej, vampír, já se podívám na tu vampirism guide knížku. O což to tady by, co bude s těma huntrama. Jo, a víš to, že absolutně nic nevíš, když to není osvícený. V týtně. Ups. Jakože absolutně nic. Ups. Jakože úplný hovno vidíš. Hele, pokud chceme být vampire hunterem, musíme najít vesnici. No. Ve který ale té vesnici žije nějaký hunter trainer, nějaký trenér hunterů. Mám jenom upíří vesnici, kterou jsme předělali, ale myslím, že nemám waypoint, protože jsme dělali aktualizaci. No jasně. Sakra. A právě tady v té vesnici, jako jak poznáš, že tam je, no, tak za jeho barákem najdeš česnekový pole. Hustý. Jo. A za kterých si právě můžeš dělat i ty injekce. Jasný. OK, díky bohu aspoň za to, že jsme právě z nějakých čestek, co jsme takhle už jako byli, tak jsme získali nějaký prostě ty česneky, že jsme to nemuseli hledat, to jsem na to rád. A jinak, no, budeme asi muset teď hledat nějakou tu vesnici, Makky. Dobře, tak se jdem vypravit na vesnici, vezmu si nějaký jídlo. Jo, a hlavně se nejdřív musíme vyspat. A jo, asi se pak ozveme, ne? Lidi, celkem nám to zabralo, jakože najít tu vesnici, že jsem našla i dost zajímavé věci, jako tučňáci, který jsou z ledu. Ale mám tam krásný waypointy, takže se nebojte, to někdy taky uvidíme, ale prej to má být tohle. Tenhle ten cápek. Jo. S tím cylindrem, dobře. Jo, má tam dáš, please pay me one more vampire blood bottles to train you. A však já mu ji dávám, on ji nechce, nebo jako co? Já on si ji vzal. Nechce si jí tam dát. Počkej, už tam máš jedničku, měli jsme tam předtím taky jedničku. Jo, zkus to schválně. A jo. A nechce tu jinou? Je to možný, hele, lidi, tak uděláme bohužel jednu věc. Hodím si game mode, dáme si... Zkus to s tím zlatým, ale divný. Vampire... Vampire Blood, no je to možný, hele, tuhle tu zkus. Jo, tuhle tu chce. Paráda. A co se stane? Jo, tím získáme level up, tím získáme, aha. OK, tak počkej, tak si dáme teda ten skill point, si můžeme dát. Jo. A teď jsme se vlastně naučili, jak můžeme používat nějaký stake, což je nějaká teda zbraň. No. A počkej, jo, a to je, jo, to já vím, co to je dřevěný kůl. Víš co? Aha. A že instantně zabije nějakýho upíra, pokud má méně jak 35% HPček. Aha. Chápeme se. No a vypadá to na to, že evidentně potřebujeme ještě asi 2 nebo 3 tyhle ty lahvičky a musíme se levelovat u něj. Ježišmarja, tak to je pěkně debilníčka, tak já si tady jako dám je, teda waypoint. Já to vidím a to taky takhle. Uděláme si tady waypoint. Jak to mám říct? Hunter vesnice. Jsem si to pojmenoval. Na levelit. Já jdu dát home. A já vím, že tyhle ty lahvičky... A už můžu taky home? Můžeš, no. Dobrý. Já myslím, že tady tyhle lahvičky jsme tady někde měli. Hele, to ti neřeknu, to bych musela se podívat do každé čestky zvlášť. Já právě na to koukám. No, vím, že snad venku, jestli něco tam ještě v tom bylo. Protože my jsme těch hlaviček měli hodně, protože stačí, když zabijete upíry a máte to prostě, že jo? Jo. Jo, jako funguje to, vím to. Dobře, budu ti věřit, já fakt nevím. Fakt nevím. Aby jsme to právě jako využili, aby jsme to právě jako mohli... Jo, tady mám 3. Máš 3? No. Počkej, já ještě koukám tady do týhletý. Jo, no, ty máš 3? Já mám 3. Já jich mám 15. Hej. Tak to celkem jako... Tak vem ty 3 a pojďme se vylevlit tam u něj. Dobře. Já si myslím, že to bude stejně jako tam u těch upírů, že prostě můžeš do maximálního nějakého třeba 5. levelu, víš co? No jasný. Kde on je ale? Šel na dovolenou, nevím. A takhle jsem to tady měl už předtím, když jsem to tady našel tu vesnici, tak tady prostě nebyl. zmizel. A najednou se tady potom objevil. Jo, už je tady. WTF? Dobře. Máně teleportuje. On chce 5 jich tečko, děláš si legraci. A proč nemá hlavu? Jo, on byl nějak divně otočený. On chce těch lahviček 5. No, vždyť máš, dej mi 2. No, na, ty máš další ty. Dík. Vylevuj se. Prostě vyhodil. Jsou ty zbylí, že jo? Aha, a teďko chceš 12. Aha, no. Takže se bude muset ještě víc vylevit. Je to fakt drahé, no. Co si budem? Já jsem si teďko dal increase attack speed. A pak je tady teda nějaká schopnost, že disguise. No. Což značí to, že budeme prej málo viditelní. No, chápeme se? Nevím to moc, jako nevím, jak to, co to značí. OK. Jinak můžeme si teda vytvořit, teda jestli chceš, to můžu vyhodit, můžeme si teda vytvořit ten dřevěný kůl. Dobře, jak se to vytváří? Jo, tady to je. Dvě tyčky a plenky. Jo. A můžeme to rovnou jít vyzkoušet na těch chupírech, co tam máme. Doma, vedle. Uhu, mám ho. Jo? Já jsem musel jít domů právě, kvůli tomu. Tak, mám ty dvě tyčky. Teďka se nám začíná akorát noc, takže jdeme na upíry. Teda sice to nevypadá jako cool, že to nemá jako že ten hrot, ale prostě tyčka. Budiš. A my máme, že tímhletím směrem myslím. A nebo chceš do toho lesíka? Právě do toho lesa. Do toho lesa, dobře, tak do toho lesa. Nevím proč, ale přijde mi, že běhám strašně pomalu. Tak je to možný. Je to divný. Jo, jinak, hele, zase tam je ten portál. Jaký? Tam se nám spadnul portál. Tamhle na tom kopečku. Ten žlutej? No. Ne, ten máme přece, to je do Dýratlandy. Jo, tak to je ono, vidíte. Ten tu máme jakou dobu už. Jo. Jo. No, nevadí. Že se nevím, špadí mi to, že nevím, jak se tam mám dostat. A nebo to necháme až na příště, protože vůbec nevíme, jak dlouho způsobí. Jo, možná jo. Video. Možná to lidi necháme na příště, já jsem se došplhala sem dolů, nevadí. A my teda příště se vrhneme na zabíjení, hej, upírů. Hej. Upír. Nejsem umřít. Už. Umřít upír. Dává ti to jeden damage. Jo. Ale to se mi hned obnoví, ok. Takže den prostě se nás stane Buffy přemnožitelka upíru, teda mě, a zvendy se stane Van Helsing. A teda tak, a takže se mějte krásně a čus. Čus. Au.